Vítáme vás u dalšího dílu podcastu AmosCast a dnešním hostem je učitelka výtvarné výchovy, informatiky a třídní učitelka 7B, paní učitelka Míša Hajková. Dobrý den a děkujeme, že jste přijala naše pozvání. Děkuji, hezké odpoledne všem. Zeptám se na naši tradiční otázku a to, jak jste se dostala k práci v naší škole. Tak já jsem se dostala k práci na naší škole vlastně přes bývalou paní ředitelku, kdy jsem začala vést výtvarné kroužky na škole a paní ředitelka mě v podstatě sledovala, viděla moji práci a jednoho dne mi vlastně nabídla, jestli nechci právě učit na naší škole. Já jsem chvíli zvažovala, protože jsem v tu dobu učila ještě na druhé škole, na střední škole reklamní tvorby, kde jsem vlastně učila na oboru grafický design a design interiéru, takže jsem učila velké studenty, no a proto jsem musela trošku časově přemýšlet o tom, jestli dám dvě školy, nakonec jsem teda nabídku přijala a několik let jsem teda učila na obou školách, kdy to bylo trošku náročné v tom, že jsem musela třeba jeden čas ještě i dokonce přijíždět v jeden den z jedné školy na druhou, pak jsem si to trošku teda upravila, takže už to bylo takový lepší, kdy jsem třeba učila dva dny na střední škole a třeba dva dny tady u nás. Takže to bylo fajn a každá ta práce vlastně byla trošičku jiná. V tom, že třeba právě na té střední škole už to byly velké děti, tam jsem v podstatě musela opravdu být jako velmi profesně připravená, ale zase jsem třeba neřešila nějaké kázeňské přestupky a u nás na škole naopak zase víc jsem třeba vlastně pracovala rukama, protože tam to bylo hodně o počítačích, takže jsem se zase těšila vlastně na menší děti, na tu práci vlastně s barvou a vlastně s tím materiálem, takže ty dvě práce mě jakoby vlastně se tak doplňovaly a v podstatě nabíjeli. No a jednoho času prostě přišla doba, kdy jsem se musela rozhodnout, která z těch prací, tak nakonec jsem odešla z Michaelu a zůstala jsem tady u nás. Co máte na té své práci tady ve škole u nás nejraději? Nejraději. Tak krom samotného učení, když to začnu tak trošku jakoby zvenku, tak mám ráda svoji krásnou výtvarnu dole, která je moc hezky zařízená. Je to prostor, který je fajn, mám tam v podstatě takovou jako i tu svoje zázemí, kde mám všechny svoje věci hned po ruce, takže je to rozhodně mnohem lepší, než když třeba se učí v nějaký kmenový třídě. A mám rozhodně ráda tu svoji jako volnost v tom oboru, kdy je to taková jako vlastně rozmanitá práce, kdy můžu vlastně po každý tvořit něco jiného, není to stereotypní práce, i když samozřejmě musím se držet vzdělávacího plánu. Ale zase můžu si to udělat vždycky po svým, tak to je super. No a samozřejmě asi to nejdůležitější možná, co bych jako zmínila, tak je to, že třeba pomocí a nějakých mých rád nebo vlastně toho vedení. Já vlastně můžu zprostředkovat nějakému dítěti třeba jeho vlastně první úspěch v té výtvarce, což prostě dítka, který třeba nekreslí nebo tvrdí, že to neumí, tak pak třeba, když se jim pod mým vedením něco podaří, tak je to hrozně hezký pocit, když vidím, jak oni se tetelí a prostě jo, já jsem to zvládnu, tak to je asi to nejhezčí. A co je na té vaší práci naopak nejtěžší? Úklid? Ne, to je asi tak jako legrace. Samozřejmě úklid je těžký, ale na té mojí práci nejtěžší asi takové to jako závěrečné hodnocení. No, jo. To je takový to nejtěžší, s čím jako se v těch výchovách... Člověku se líbí asi všechno. V těch výchovách je to hodně těžký, když má pak někdo někoho zhodnotit vlastně a dát mu tu výslednou známku. Ale já jako vlastně jsem zjistila, že po celá ta léta v podstatě používám formativní hodnocení, takže vlastně v celém průběhu té výuky já stejně chodím za těma dětma, koukám jim pod ruku, dávám jim teda zpětnou vazbu, co se povedlo, nepovedlo. Oni naopak někdy mě i volají sami, takže já vlastně jako celou dobu tam v podstatě tu sebereflexi oni ode mě dostávají. No. A ještě bych zmínila, že není to asi to nejtěžší, ale někdy je to náročné třeba v těch přípravách, ačkoliv třeba někdo by si řekl, no ona jim tam dá jabko a kreslete si. Tak já jako musím říct, že třeba přistupuju k tomu jako docela hodně zodpovědně, že když něco třeba mám vymyšleného, tak si to hrozně ráda jako doma připravím, vyzkouším. Já potřebuji vidět i třeba jako časovou dotaci, jestli to ty děcka zvládnou, jak ta technika, lze to provést. Myslím si, že někdy oni
i rádi vidí, když jim jako předvedu něco svýho a nestáhnu to vyloženě z internetu, jo, jak jsem to třeba vytvořila já. Takže i ty přípravy někdy bývají dost náročné. Takže tak. Jak tady už zaznělo, tak na naší škole učíte tedy výtvarnou výchovu a informatiku. Najde se ještě nějaký předmět, který byste doplnila k tomu? Ráda ho učila tady? Já si myslím, že to takhle stačí, ale samozřejmě třeba určitě jsou mi blízký výchovy, takže i jeden čas jsem učila pracovní činnosti, pracovní výchovu, tak to je takový hodně podobný, tak je to kreativní, pracuje se s rukama, takže to je mi blízký, ale jinak bych se asi nepouštila do nějakých jiných oborů. Co se vám na naší škole buď nejvíc líbí, anebo co byste tady chtěla popřípadě změnit? Co se mi líbí, tak určitě bych začala, máme krásnou budovu, máme krásné interiéry, vzdušný, to se mi líbí. Líbí se mi, jak je škola jako prosvětlená, je tady spoustu světla. Tak to je, co se týče toho zázemí, to tady máme velmi kvalitní, moc pěkný. Samozřejmě není důležitá jenom budova, ale taky je důležitý, když je fajn kolektiv a ten si myslím, že tady máme. Máme samozřejmě i podporující vedení, to je rozhodně důležitý zmínit, protože když chce člověk jako chodit do práce, tak určitě hodně záleží na tom kolektivu a na nějakém vlastně tom vedení, který, když vás podpoří, jak je to hrozně fajn. Takže a co bych chtěla změnit? Nenapadá mě nic jako vyloženě takového důležitého, co bych měnila. Jediný jsem si tak říkala, že jak u nás nezvoní. Takže s tím někdy mám trošku problém v tom, že když se člověk ponoří jako do té svojí výuky nebo do té činnosti, zvlášť výtvarce, tak se mi občas stává, že jako si nehlídám ten čas. Čili a najednou člověk dodáhne. A teď najednou kouknu a říkám, ježiš, už bychom měli uklízet. Takže to je jediné, co vlastně, já jsem říkala, bych potřeba nějaký si asi nastavit budíček, jako by mě to cinklo někde občas, ale zase oni jsou některý děti a ty vám hrozně rádi připomenou, že už je konec hodiny, jo. Už paní učitelko. Takže ne, ale to je ten takový spíš jako detail. No. A teď vlastně v únoru tak vysílala Česká televize pořád Identita, který se věnoval grafickému designu, my jsme se na něj i koukali teda o výtvarce, a což je vlastně taky umění, grafický design. A jak se vám líbí nebo nelíbí například, když vyjdete do nějakého, řeknu, města, tak ty ulice, na kterých jsou takový ty klasický, barevný, ošklivý poutače různých obchodů, restaurací a tak dále. A jaká je podle vás cesta, jak odstraňovat ten reklamní smog? Mm-hmm. No, tak já začnu asi spíš tím, že jsem hrozně ráda, že vůbec Česká televize natočila tenhle ten seriál, že vlastně o grafickém designu tady doposud nebylo nic, většinou se točí třeba hodně seriály o architektuře a různé pořady. A pro mě to bylo hrozně milý, protože vlastně tam byli moji bývalí profesoři z Vysoké umělecko-průmyslové školy, moji spolužáci velmi šikovní, kteří jsou teď úspěšní designéři. Takže pro mě to byla i celá taková jako nostalgie vidět ty spolužáky, ty profesory. A celkově myslím si, že je to velmi zajímavý seriál, zpětně se na něj můžeme taky podívat právě na online verzi. Tak jsem to sledovala s nadšením, no a když bych teda se dostala k tomu, jak odstraňovat ten reklamní smog, jaká je cesta, tak já si hlavně myslím, že je důležitý vlastně ho spíš jako nevytvářet, aby jsme ho nemuseli odstraňovat. Určitě. Takže ono je hrozně důležitý v tom, aby jsme byli obklopeni nějakým kvalitním prostředím, estetickým prostředím. Tak většinou je to na tom, když je nějaký zadavatel a dává zakázku, tak by měl poptat opravdu jako profesionály, který jsou opravdu na špičce, než jakoby třeba hledět na cenu a tam pak to může přesně sklouznout k tomu, co tady kolem sebe vidíme. Takže ono to odstraňování, může to být jedna věc, zahrnovat nás kvalitním designem, a druhá věc, myslím si, že potom už je to třeba i na těch zprostředkovatelích nebo na v podstatě tom vedení toho města, jak oni moc si chtějí v podstatě zašpinit vlastně jakoby ten vizuální prostor. No. Teď se přesuneme k takovému hodně velkému tématu, a to je umělá inteligence.
Jaký máte na ní názor a jaké to má z vašeho pohledu pozitiva nebo negativa v umění, grafickém designu a tak dále? Tak umělá inteligence určitě je jakoby otázka budoucnosti. Myslím si, že určitě bude součástí čím dál víc našich životů. A co se týče v umění, tak já si myslím, že by to mohl být docela zajímavý nástroj, nebo už je zajímavý nástroj, kdy třeba v určitých oborech je dokáže velmi obohatit nebo přispět. Třeba umím si představit takový video art nebo třeba nová média, multimédia, kde pracují třeba s obrazem, se zvukem. Tak nebo i ta počítačová grafika, kde se dá v podstatě jakoby vlastně tím, s tím pracovat a třeba i tu práci si zjednodušit. Tak tam vidím ty pozitiva, tam to může být velmi kreativní prostředí. A co se týče těch negativ, tak mě napadá spíš třeba otázka autorských práv, protože tam si neumím představit, jak je to řešení, když vlastně vám vytvoří nějaký obraz nebo prostě nějakou grafiku počítač, tak vlastně kdo je autorem, jestli ta umělá inteligence pracovala třeba s několika třeba obrazy, které někomu patřily a ona z nich třeba udělá jeden nějaký. Tak jak se to tam pak jednou bude řešit, to je jako docela taková záludná otázka a to by mě zajímalo. Ta pravost vlastně, no. Jestli takže to tak. Jestli to nějak psát nebo... No. Jako kdo bude zajímavý, autorem? No. Uvidíme. Uvidíme, jak se posuneme. A já se zeptám na další otázku a to, jaké jsou vaše zkušenosti s integrováním informatiky do výuky a jakým způsobem informatiku propojujete například s tou výtvarnou výchovou? Jo, to je hezká otázka. No, zatím málo a pozvolná, ale mám teď určitě v plánu, něco už jsem začala malinko aplikovat, ale mám rozhodně v plánu určitě víc. Byla jsem teď i na docela hezký přednášce o vlastně propojování digitálních kompetencí právě do výtvarné výchovy, takže jsem tam dostala spoustu zajímavých tipů. Nicméně je spousta zajímavých aplikací, jak zdarma, které se dají krásně propojit vlastně informatika i kreslení. No, ale čeho bych chtěla já teď docílit tady u nás, že máme vlastně iPady, budeme mít asi možná nové iPady, což je super, tak hrozně by jsem chtěla protlačit nákup jednoho úžasného programu, a to je Procreate, ve kterém se dá vlastně jak kreslit, tak se tam dá vytvářet i vlastně grafika, dá se tam animace rozpohybovat. Je to úžasný nástroj, který vlastně si myslím, že by mohl bavit právě ty druhostupňové žáky, ale i ty prvostupňové. Takže třeba zase s těma staršíma my tam můžeme vytvářet nějaké animace, ty malí si tam můžou začít kreslit. Takže tohle by jsem do budoucna určitě chtěla, ale jinak dá se to velmi propojit. Dá se právě s těma staršíma třeba navrhovat už grafika v různých programech. Můžeme vlastně třeba pohrávat si i s nějakýma barevnýma kódama a tak dále. Takže jak říkám, mám teď spoustu i tipů na zajímavé aplikace. Takže bych je ráda teďkon i vlastně vyzkoušela a aplikovala právě do té výtvarné výchovy. A já se zeptám, jestli máte vlastně čas se ve své volné chvíli věnovat umění a výtvarné činnosti? No, jak kdy, protože někdy je to opravdu náročný, když člověk třeba vlastně se vrátí z práce, teď ho tam čeká klasicky rodina, domácnost a samozřejmě má spoustu věcí okolo, které na něj vybavnou, že jsou důležitější, ale nicméně snažím se věnovat, teďkon jsem se pustila třeba rok zpátky do malby. Vždycky jsem chtěla, spíš mi byla bližší kresba, kaligrafie a jiné věci a teď jsem se pustila do malby, tak to se snažím teď proniknout teda do akrylové malby. A samozřejmě věnuju se i kaligrafii, pořádám i nějaké svoje workshopy, kurzy, pořád jakoby je toho hodně, ale snažím se, teď do toho zatahuju svého mladšího syna, se kterým už to jde, takže my si vždycky připravíme spolu takhle tam u nás v ložnici, protože takový jako nejsvětlejší pokoje, největší, tak si tam roztáhneme ty plátna a ty papíry. Já mám tady svoje prostředí a tomu malýmu dám to jeho. A je fakt, že on takhle třeba se mnou opravdu jako ty 2 hodiny tam vydrží. Samozřejmě pokukuje často po mých barvách, protože ty mu připadají lepší, že jo? Takže musím tam tak jako samozřejmě něco mu půjčím, něco mu nepůjčím. Takže takhle my tam spolu teď malujeme. To se úplně nedá zase s ním třeba aplikovat, když se třeba věnuju kaligrafii, tam se opravdu musím soustředit a tam je to blbý,
dobrý v tom, že on když přilítne a teď do mě vrazí, tak jako to můžu celý vyhodit. Tak to ne, ale tak jak to jde? No, samozřejmě chtěla bych mít mnohem víc času a myslím si, že to je pro moji práci důležitý, abych se věnovala i mimo školu, protože když samozřejmě nějaký umělec nebo kreativec se nevěnuje té činnosti mimo svý zaměstnání, tak myslím, že trošku potom začíná jakoby nějak, nechci říct jako upadat, ale je dobrý se pořád neustále vzdělávat, mít u ty svoji volnou tvorbu a vlastně nějak jakoby tvořit dál. Takže to se snažím. Teďkon teda začal znovu i kreslit můj starší syn, to mě hrozně těší, protože ten měl přesně taky jako období, kdy strašně kresl, pak samozřejmě přišla puberta nic a teď se znovu zhlídnul vlastně jakoby v graffiti, takže chodí si ke mně pro rady, ukazuje mi svoje výtvory, tak mám hroznou radost, že se k tomu vrátil, takže tvoříme nějak tak no, celá rodina. Tak to byla naše paní učitelka Míša Hajková. Děkujeme vám, že jste na nás dnes koukali nebo nás poslouchali. Určitě se podívejte i na naše předchozí rozhovory a my se na vás budeme těšit zase příště s dalším hostem. Mějte se hezky a příště zase naschledanou. Já moc děkuju, naschledanou.